chytí, pojď. Pojď. První dubnová sobota. Jsme v Brumovicích v hasičské obci a dneska se tady poprvé koná TFA. Toughest Firefighter Alive. Ve volném překladu železný hasič je silový víceboj, který simuluje práci hasičů, a to včetně plné hasičské výstroje. Původní myšlenka vznikla v USA. Po roce 1996 se železný hasič dostává také do České republiky díky pražským hasičům. A v letošním roce se dostává i do Brumovic. Nechali jsme se inspirovat v Kobyli, kde dělají TFAčko součástí požárního útoku. A vlastně minulý rok jsme začali po Kobyli jezdit na soutěže a rozhodli jsme se, že to uspořádáme tady u nás jako historicky poprvé. A náročné to bylo celá dost, protože je to hodně organizátorsky náročný, hodně příprava, jakožto sponzory nějaký musíme zehnat, protože taky potřeba, aby nějaké ceny byly pro závodníky připravené. Ale co jsme začali jezdit, tak úžasná parta lidí kolem toho. Poslali jsme během toho půl roku neskutečnou partu lidí, já tomu říkám až rodina, že jako neskuteční lidi, kde vlastně při požárním útoku bývá spíš taková soupeřivost, ale tady vlastně se podporuje úplně každý navzájem, jako parádní parta. Z organizačního týmu je tady 20 lidí, nechci ani možná říkat, možná i víc, ale zapojí se do toho všichni, tak jak se zapojí vlastně celý rok vlastně u sboru, kde vlastně fungují i děti, kde vlastně fungujeme i s mládeží. Z mládeží vlastně na závody objíždíme, takže vlastně musíme zapojit do toho taky a rádi jim pomůžou. A vy máte úplně speciální dráhu, takže můžete zmínit ty speciální prvky, co tu jsou a kde jste se nechali inspirovat? No, nechali jsme se inspirovat po soutěži, kde jsme jezdili na jiné soutěže, kde vlastně buď je teda Moravská liga, Zlínská liga nebo Moravská jednota, a hlavně ta Zlínská liga má speciální disciplíny, takže tam jsme se trochu nechali inspirovat, kde máme vlastně udělanou loďku, kde se vlastně závodníci přitahují na laně do cíle. Máme tady tunel, ten taky takový specifický, ten taky nebývá úplně všude. A jinak vlastně ty hadice jsou většinou podobné, akorát se tam třeba je tam jináčí váha, ať už figurína nebo kladivo a podobně. Třeba i vytahování kanistrů a tady tu rampu, co máte vlastně udělanou, tak z toho bezpečnostního hlediska to je taky úplně super nápad. No ano, určitě ano, je tam záleží hlavně teda na té bezpečnosti, tak je to proto u každé překážky je rozhodčí, případně i člověk vlastně, který to jistí pro jistotu, aby se nic nestalo. Prvního ročníku se zúčastnilo přes 30 závodníků, což je velmi slušná účast. Někteří přijeli dokonce až ze Slovenska. Hasiči z Brumovic slaví letos významné výročí 120 let od svého založení. Sbory byly založené 24. července 1904. Na popud obecního zastupitelstva to místní falář, pan Novák Jan, co by vedoucí, a měli 19 členů. Druhý byl můj děda, Karel Opluštil, a po něm jsem to vlastně vzal já. Starostu, říkám, jsou 30 let a před 30 lety ten sbor vlastně začal novou éru, takovou tu novou po tím 89. roku. A tak už jsme si udělali určitý renomé a máme výjezdovou i jednotku, která je pevně zakotvená. Jsme v třetí JPO, to znamená třetí výjezdovou. Pravidelně vyjíždíme do 6 minut až 8 minut jak kdy. Takže si myslím, že to máme pevně v rukách, jak se říká. Věnujete se i dětem? Ano, to se nám povedlo. Po 20 letech až opravdu, tady místní člen Naky Václav Lupač, který se obětoval, který je úplně úžasný, a máme téměř 40 dětí a během roku už se v závodění dostali na, můžu říct, špičku závodící družstev. Brumovičtí hasiči pořádají noční hasičské nebo i dětské hasičské závody a železný hasič je jedním z dalších závodů, které by chtěli zařadit na seznam těch tradičních. Dráha železného hasiče je velmi fyzicky náročná a závodníci překonávají různé překážky, čas, ale hlavně sami sebe. Která disciplína byla pro vás nejtěžší? No, jakoby takhle žádná, ale celý to uběhlo jako celkově. Vydržet tu výdrž a nějak to prostě dát. Je třeba hrozně důležité rozvrhnout si síly. Já jsem jako si myslím, že i tady neuběhnu původně, tak jsem nechal takovou pomalu. A nejlehčí byla ta první část. Tam byla jako taková spíš fyzická a ta druhá už byla hodně na výdrž, takže jako taky jo, taky to bylo o tom. Je to vaše první zkušenost TFA nebo soutěžíte? Je to úplně první. Vzniklo to vlastně jako sázka 2 roky zpátky na Silvestra a teď jsme tady, no. Na trati byli úplní nováčci, ale také ostřílení borci. Už jen výstroj, kterou na sobě závodníci mají, je hodně těžká, nemluvě třeba o figuríně. Většinou figurína váží kolem 80 kg. My tady máme půjčený od kamaráda ze Sokolnic, takže tam má 90 kg, což je takový nadstandard, to už je teda hodně. Jinak závodník má na sobě asi dýchačák, vlastně váží nějakých 9-10 kg.
a celková váha je nějakých 25 kg, 23 až 25 kg, což je teda hodně. Když člověk ještě horko a v tom horku vlastně člověk se potí, tak je to hodně, hodně náročný. Brumovického železného hasiče podpořili i místní spolky jako například Skupina střelených matek, fotbalisti, vinaři a spoustu dalších dobrovolníků, za což všem patří obrovský dík. Všem závodníkům přejeme hodně odvahy a hodně sil při dalších závodech a zejména v překonávání sám sebe.